Dobrý den, jmenuji se Jan Matoušek a dnes bych vám rád představil nový fotoaparát od firmy Canon. Jedná se o model Ixus 255HS. Tento přístroj má součást balení nabíječku, baterie, která je již v přístroji, USB kabel, kabel k nabíječce a poutko na zápěstí, včetně návodu, softwaru a tak dále. Tento fotoaparát je nejvyšší třídy Ixus. Novinkou u těchto modelů je zabudovaná Wi-Fi. Můžete fotoaparát propojit přímo z televizory, z domácí Wi-Fi síti, případně z fotoaparáty, respektive z telefony, které mají operační systém Android anebo operační systém Apple. Je možné i přes telefon fotoaparát ovládat. Vidíte vlastně na displeji telefonu to, co vidí i objektiv fotoaparátu. Jedná se o model, který je z kovového materiálu, tři barvy, stříbrná, černá a tato růžová. Má také největší optický zoom, desetinásobný, plus zvýhodněný dvacetinásobný. Jako jediný z řady Ixus má také Full HD video, možno zoomovat při videu, velký třípalcový displej, tlačítko přímého natáčení, volba změny mezi programem, automatickým režimem a nastavení programu, kde je možno ručně nastavit ISO, vyvážení bílé, CDV snímání anebo další scénické režimy a tak dále. Po zapnutí přístroje a nastavení základních funkcí, jako je čas, datum a český jazyk, je zde jedna z dalších věcí zajímavých, možnost natáčení vysokorychlostního videa. Při přehrávání vám zde krátce spustím jedno natočené video. Jenom stačilo hýbat rukou a potom je to třeba vhodné pro natáčení zvířat, psů v pohybu a tak dále, anebo ptáka v letu, nebo také záznamů sportovních událostí na golf, na tenis a atd. Je zde také možnost stříhat video, editovat jak snímky, tak videozáznamy, dále možnost mazání, ochrana snímků, otáčení, nastavení oblíbených snímků nebo fotoalb, běžných nastavení, krom prohlížení je automatická změna režimu na makrosnímky, na automatický režim, režim portrétů, krajiny a tak dále. Potom, jak jsem již zmínil, ze scénických režimů je zde možnost panorama, nočních snímků, ohňostroj, výběry barvy, efekt plakátu, extra živé snímky, černobílé snímky, změkčující efekt, levný fotoaparát, nebo respektive efekt levného fotoaparátu. Fotoaparát Canon Ixus 255HS můžete zakoupit na našich kamenných prodejnách v Lidické ulici v Praze a ve Spálené, anebo také v Brně na Moravském náměstí, anebo v Ostravě ve Stodolní ulici, a také na internetu na stránkách www.megapixel.cz.